Takovej legendary shit. O velvary, kde jsou mé tola? Já vždycky nechápal, jestli si můžou říct jako všechno, co chcou úplně. Ano, tohle je nejznámější tunelářská hymna v naší republice, ale my jsme tady kvůli něčemu jinému. I když, počkejte. My limit. Dům za mnou, ten ještě nemá jméno. Ale já jsem si ho pojmenoval Dům u tří zlatinek. Pojďme a hned vám vysvětlím, proč. Pojďte. Píče, kdo to sponzoroval? Byl jednou jedna maminka Šárka a jeden tatínek Jaromír. Zakrátko k ním přibyly tři dcerušky. Lucie, budoucí architektka, Andrea, tanečnice, a Kristýna, možná fotografka. Ovšem jinak tři grácie. Jsme docela na kobřeno doma. Janíčka, promi, ne, tohle je pro diváky. Ale já jim budu říkat zlatinky a hned vám řeknu proč. No a teď teprve velvary uvidí, kde jsou jejich tolary. V písku, v písku. Pojďme. Kámo, sorry, já to musím říct, třeba ta paní uprostřed je prostě přirozeně pěkná dívka. Bez jakýchkoliv, vole, legín vytáhlejch na krk, bez výstřihu, kde by jí lezly cecky, prostě úplně do pohodečky. Úplně do pohodečky. Jan Bašta, když vám ho představím a řeknu, že to je předseda Zlatokopeckého klubu a že to je předseda Akademické rady Zlatokopecké akademie věd, tak už asi tušíte, co vás čeká, co vás nemine. Máme tady Holky budou zlatokopky, ještě nejsou dospělí. Ať máme tady písek. Honzo, pojďme na to. Nasypme tam joj. Pět zrníček, jak se jim říká, kdo z vás to ví, Nugetky, vole. Zlatinky, no, tak pět zlatinek se tam hodí a za 2,5 minuty to budete muset, už je jasný, vyřížovat. A jak se to dělá, Honza předvede. Piče, to tam zapomeneš. Takže máme tady pět zlatinek, takových malých kousíčků. Takových malých, ty vole. Tak, nasypeme do písku, zahrabeme. Proč jsi solidní. To je příprava. Ty pičo. Tak, jsou tam rozsetý. Mm-hmm. Důležitý detail. Tam bude vodu. Cenové voda. Tak, asi takhle. Tak. No, čítej se, držte to. Budu. Tak to už nikdy nenajdeš. Tak. Jak víš, že to v tom je? A čas. Já on to musí najít v tom. V jednom litru písku je ukryto pět zlatinek. Ono je to těžší, prostě nesmíš to vysypat. 2,5 minuty je třeba je vyřížovat a přenést do skumavky. Jsou možné dva pokusy. Ty pičo. A protože jsme si vymysleli, že to tři grácie takhle nezvládnou, tak jenom dvě z vás to budou dělat, ale dohromady. Takže se musíte naučit souhru, rýžování. Dosypeme ještě zbytek písku. Čas stále běží. Zandal. Největší fail, kdyby to nezandal ten cápek tady nahned, rozumíš? Borec úplně, vole, zástupce, pičo, zlatokopů, vole, nejvíc mezinárodní. Ty bodky, hej, chlapi, to je klasika, vy to vůbec nechápete. Jaká je klasika, ty bodky cvaj, ty holky. Prostě Osirisy nějaký, ty vole, nejvíc svek, rozumíte tomu? Nějaký Adio, ty vole, ne Adios, ty vole, Adio, nebo Osirisy, nebo nějaký, ty vole, takový botečky. Klasický, do prdele. Bo DCčka, ty vole, no. A které dvě z vás to budou? Které budou nejlépe točit pánví? To je lump, ty vole. Co to tam udělal za joke, ten kulišák, do prdele? Ty jeden lumpíku, vole. Protože zlatokopové říkají, že to je docela hezká zábava točit pánví, takže které dvě z vás budou nejlépe točit pánví, tak ty se toho pak ujmou. Kámo, Borec už to dělá nejdýl a to je nejčí profík. Můžete trénovat celý týden a nacvičit si to tak, že všechny tři to budete zvládat výborně, ale jenom dvě z vás ve studiu budou mít tu šanci. Co děláš, machra? Takhle spláchme. To má zandaný. Už se nám tam zrnička objevují. Pičo, Borec má moje liščí, vole, ocas na klobouku. To je jiný cápek. Verkido. Víme. Že tam trošičku malinko vidíte. No, pozor. Nevylít. Ty piče. No. A už to může pozbírat, ne? Musíte vyřížovat všech těch pět zrnek, pět zlatinek. Takhle se ukládají do
té skumavky. Tyvole, to mají udělat za 2:30, bude to dělat 6 hodin. Ve chvíli, kdy se skumavka zavře, tak skončí čas. Myslím si, že jsme to zvládli. Zlatinky tady máme, tak teď půjde jenom o to, abyste se rozhodli, která z vás, nebo které dvě z vás Píčo, to bych nechtěl. Odcházíme a za týden se těším ve studiu. Naschledanou. Pojďme. To se furt sulí, ta bloděta, ale tak jsou zhulený. Tak jsou zkouřený. Když se řeklo kdysi zlatokopové, tak jste viděli špinavé kalhoty, promaštěné klobouky, zrezavělé a špinavé... A co si přáli do piče, to tam není, kurva. Vždycky je posadíš na sedačku, než a co byste chtěli. Já chci hi-fi věž, já chci akvárko, já chci počítač přenosnej. Pánové, dnes zlatokopky. To je make-up, to je... Tyme to už byli v té době. ...parfém a o pánvích ani nemluvím. Hrbkovi! Hell yeah! To bude teď, nevole, nehádejte se se mnou, že tohle já nazvám na paměť. Prvně se jich zeptal doma, co budou chtít za věci. A až ve studiu jim to ukázal ty věci. Ale doma se ptal na ty věci. Špatně si to pamatuješ, ani piču. Doma se jich zeptal. A až ve studiu řekl, jsou tady všechny věci, které jste si řekli. Pičo, čet, nehádejte se se mnou, tohle znám na paměť. Zeptal se jich doma a potom, jak přišli do studia, tak řekl, jsou tam všechny ty věci, jak by je tam mohl teleportovat, když by si je rozmysleli tady. Pičo, ne, zkoušejte to na mě, už já jsem boomer jak svině. Doma řekli, co chcou a tady je už tam aj káru. Hlavně tam ještě byla sestřih toho, jak to zkoušejí, jak se to učí, a to tam zapnou vlastně. Zlatinky, můžu vám říkat zlatinky? Určitě. Jo. Taky? Jo. Jo. Určitě. Tvoje ho to bere, hoši. Tak která jo to bere. Dvojice to bude zlatinky? Zla... Taky? Jo. Čekuj. Všechny tři zlatinky. Můžu vám říkat zlatinky? Určitě. Jo. Taky? Jo. Jo. Určitě. Tak která dvojice to bude zlatinky? První otázka je samozřejmě ohledně výběru. No tak my tady dvě se o to pokusíme. A proč zrovna vy dvě? Protože nám to šlo nejlíp. Jak... To se směje tak hustě, až jako moc mě přijde. Úplně jako nejvíc úsměv. Úplně na max. Se to projevovalo, já se zdám té třetí. Kde no. byla chyba? Proč tě vyřadili? No, asi mi to trvalo moc dlouho. Když jsi to dělala sama? No, sama jsem to dělala vlastně, Kristýna to dělala za 6 minut, já za 15. Počkej, za 6 minut to je taky trošičku dlouho, to by a nám... A tak nepoprvý, že jo? Jo, takhle. No, ale taky trošku kvůli škole jsem měla náročnou, takže jsem nemohla zamýšlet. Prostě si úkol odložila na mladší ségry. Lucko, v čem je trik? Tak trik je v tom, že nejprve zlato je 10x těžší než ten písek. No dobře, to si tady vysvětlujeme základy zlatokopecké profese. Ale v čem je ten trik toho společného? No tak v tom, že jedna vede, druhá... Ten chain vzadu. ...se musí přizpůsobit. Která vede? No Kristýnka. Nejmladší vede, ty seš největší vůdce. No. Tak já skočím k rodičům teďka, protože ženský většinou spolu nevydržej. To většinou bývá ponorka velice rychle. U vás se... Holčiny dali dohromady, zlatinky byly v pohodě celý týden? No ponorka se projevila velice brzy. Brzy to znamená kdy? No druhý den. Ale! My jsme se vlastně každý den jako dohodli, pohádali, pak jsme se usmířili a takhle to bylo každý den. No ženský prostě, normálně ženský, no. Když se potom... Jediný muž, když se na to podívá po tom týdnu, takže... Ten je ticho, vole, ten ví, co má dělat prostě mezi čtyřma ženskýma. Přesně ví, jak se chovat, prostě sedí a drží hubu. Rozumíš? On ví. Jak to hodnotíte, ten týden? No, byly to nervy. Jo? Opravdu nervy, ale naštěstí já teda jsem odpoledne pracoval, tak jsem přišel vždycky večer. Zkontroloval jsem to a občas jsem natočil pár videí. Maminka, držela kameru? Občas, stříhali jsme se. Všichni. Jo, všichni jste se stříhali, ty jsi taky točila. Si pište. To si píšu teda, tak já si to píšu, ale hlavně to chci vidět. To si pište, pojďme. Pičo, ukáž vlogy, vole, ještě než to bylo cool, chápeš to? Zlatinky, jo? Tak jsem zvědavá. To musíš krouživej pohyb. Mám tři, jo, zkusit to sám. Já bych to sral, já bych... Přece víš, kolik jich tam je. Tak bych to prostě namočil, tohle už bych si normálně vyndal a normálně bych je z toho vyjebal, normálně po celém tom talíři bych to rozprostřel a vyndal bych je, kámo. Nevím, jestli tam mají nějaký pravidla, že to musí, kolik toho písku musí
že bys to nenašel už jako vůbec, kdybys to jako celý rozvalil, že bys to nenašel. To nenajdeš ani za hovno, a i když bys tam měl třeba mý písku už, abys to nemusel dělat až do konce, a to už bys asi zandal. To zkoušej, no, to se leskne celý, to je v piči. A co když se ztratí v té vodě, co budu dělat? Děkuju, šéfe. Mají tam? Jednu. Jo. Dobrý, na druhou stranu. Dva šéfa. Dobrý. A jdem na ostro, jo, holky. Če, ty jste kokoti. Ty jste kokoti. Nevím, duchu, hej. Hele, jaká byla výhra z tohohle? Vidím poprvé. Hej, duchu, ty zítra budeš strašně litovat, co jsi tady poslal dneska za blázniviny. Děkuji ti moc. Nevím, uvidíme, nevím nic. Děkuji ti moc, chlape, ale abys toho fakt nelitoval, tolika donatů. Fakt. To vysypala moc, duchu. Taková moc divoká. A víc co dělá, ale jakoby... Já tam už nejsou, to vidím. Co to je bala? Kámo, za dvě. Píči je to. Není, má je tam. Dobrý, trénuji jenom ten konec. Ukaž, ukaž, počkáš. Ty píče, dobře. Už to jako feelujou, podle mě. To bylo rychlý moc. Děkuji všem, děkuji, děkuji. Zdravíčko, velítku. Tady už jedou moc rychle. Minuta 50. Ty pičo, to je moc rychlý, 2:30 na to. Tohle je docela jako heavy jako úkol. Jako za jako 2:30 na tohle je docela hard, mně přijde. Je to tak selfie, ale jako hard docela. Dělej, víš co, už jako... Já vím, že to nemá být jednoduchý, no, jako... Jo, Evčo. 4. Musí jich dát 5 prostě. On to ještě řekne. Ten úsměv, jaký. Bylo to živý. Přece jenom jedna věc mi tam chyběla. Tam byl nějaký hlas, který nepatřil žádné ze Zlatinek, žádné z Grácí ani rodičům. To byl dědeček. Váš dědeček? Náš dědeček. A proč jsme ho neviděli celého? No, protože utíkal z kamery a vždycky, když jsme ho zabrali, tak utek a přestal mi radit. A on je Zlatokop? Ne, není. Říká, že to viděl poprvý, že to nikdy nedělal, že to má z knížek, ale já mu nevěřím. Ale tam to vypadalo, že se to zlomilo na začátku, jste všechny ječi. Jsi tlustý prase, nejsem tlustý, jsem svalnatý. Kvete mi z tebe jahoda. To je dobře, teď je jaro, bráchu. Počkej, vole, jako zas ne úplně tak doslova. Velítku, děkuji moc. Čili přes sebe a furt to děkuji nešlo, a pak moc. Přišel děda. No, absolutně mi vysvětlil no, vlastně, v čem to tkví, uchopení rukou, na to jsme sami předtím nepřišli. Aha. A ty musí být volné a prostě to musí takhle klouzat. A čím je děda? Čím je děda? Ty piče průser. Děda. Teď je v důchodu. Teďko ne v důchodu. A... No, tak logicky. Kde se... Nebo logicky, jako. Nebo jako čekal jsem to spíš, jako co dělal, on to taky neví. Naučil, co, kde se to vzal? Děda mi vyprávěl. Jako logicky, jako... Knižky od Jacka Londona. Až takhle, že se to vzal? Děda mi vyprávěl různé knižky od Jacka Londona. Až takhle, že se to z literatury naučil? Ano, přesně tak, prý to četl. Když se ještě vrátím k vám, vy jste tam měny. Skutečně rýžovali, tak říkají v kuchyni, nebo kde to tam bylo, to, že jste tam měli všude ten písek? Nebo to bylo jenom nahrané pro nás? Ne, to byl to opravdu prostor kuchyně. Takovej binec vám tam udělali? Ano. A teď ho máte uklizený? Už jo. Jo? Podíváme se teďka na něco jiného, na co? Na ceny. Oj, co máme, founy. Ano, podíváme se na ceny. Founy, hifi věž, káru. Tyhle drony, ty vole. Píčo, co to je za kárku? Tak tam je notebook, tady nějaký foťáček vidím. Píčo, kanona, notec, co si dáš, píčo? Tohle to je co? To je? Píčo, což je fritér? To je pekárna, novida, pekárna. A tohle je co? Tohle velký? Auto. Holky. Píčo, MP4 přehrávač. Poznali jste to, je to auto.
Asi jo, tak to je... Kámo, já jim to přeju, já to nedávám. To je bezvadný a teďka nějaký projev, vyprovození... Vole, já jim to přeju, já to nechci, aby to fejnulo. Co, máte něco připraveného? Ty vole, já to nemůžu ochutnit, vole. Máte? No to předveďte, jak se posílají zlatokopové na Klondike. Čo, emo to only. My na to máme zlatinka, my dáme. Jo, to dobře, tak jo. Tak si dal něco jiného, to je jedno, pome. Vole, jim to přeju, já to tak přeju těm lidem. Kurva, pojďte, holky! Máte na to! Vyndejte je! Všechny! Ta hudba, pičo, to je drama jak svině. Tak, dvě grácie z latinky. Velvary nebo Klondike, co je lepší? Klondike. Ksínka, co? Velvary nebo China, Velvary, zase se neschodnou, je to v pořádku. Takže Lucka a Kristýna mají za úkol v časovém limitu 2,5 minuty společně vyřížovat. Můžete samozřejmě dvakrát. Pro celou vaši rodinu a možná pro celé Velvary. Právě já to normálně přetočím snad. Píča, to normálně přetočím, čet, já to nedávám trochu. Tak, tohle nebo tohle? Tohle, dobře. Podíváme se. Jsou ale jiný kousky. 5 zlatinek, ano, Lucka to vidí, dosvědčila mi to, je to v pořádku. Uděláme tady takovou díru. Tam to nasypeme hodně hluboko, takhle. Proč takhle valí díru hluboko? Jo, je to tam, v pořádku. Bo to slyším jenom já, čet, Tom. Jo, tohle to dám některé z vás, ano. Máte to z toho vyhrabte, hochu, má je to fejkní. Ano. Připraveno. Fakt si to odvozuju jenom já. Stranou. Vole, fakt. Připravíme časomíru. Pojebte to nějak. Piča, mám nervy. Takže jednu část máme připravenou. A s ponořením spustíme čas. Andrejka dává pokyn. 2 minuty 30. Teď. Přesně tak. 5. Pokud. Jakých 5 to píče? 10. Hele, už to nedobla. Bubla. 15. To se úplně. Neval ten čas do nich. 20. Ty pičo, co to teď rozjeli za kombo? 25. 30. Neval! 35. To tam musí dát celý. Co ti jebe na hlavu? 40. 45. 45. Ty pičo, neval s tím časem! Oni ho nevidějí, a jo? 50. Oni ho nevidějí, jak já, ty vole. 55. Ty pičo, jsou za půlkou, hochu, dávno. Minuta. Ty pičo, já se poseru. 5. Jeden. 10. A teď třepat. Co to je za čas? Kurva. Tak. 15. 20. Něco jsem tam viděla. Čepat. Opatrně, vole, říkám. To je magor, vole, to je magor, co mám furt říkat. Kurva, duch je top donator, prostě je to zlatokop do piče. Chrtvuj, vydrž, chceš tuto, vydrž. 40. A 40 sekund. Kurva, dělej, jej, teď už to nesmíš pošukat, ty vole, už. 50. Co 50? Co to je, kurva, co to mele, že piče? 55. 55, co to je za čas? 2 minuty. Takhle. Jsou tam všechny. Pomalinko. 5. Pičo, no malem vylila! Kamarška u malem vylila! No, teď tam jde. 10. Je to tam! Je to tam! Je to tam, Marško, hochu, je to tam! Jsou tam všechny. 15. Dělej, dobře to. Maj to! Ano? A teď se podíváme. Je to tam! Jsem nějaký ztratil. Takže celorepubliková kontrola. Je to tam, vole, jsi v prdeli. 1, 2, 3,
Vidíte se mnou i tu čtvrtou, doufám. Je tam pátá a i tu pátou. Sonja! Dobře vy. Ty pičo, to jsou nervy, kurvače, tohle, to je v pořád, ty vole, ty pičo, a dobře to dali jako na šéfa, docela duchu, děkuji ti moc.